Čau lidi, vítám vás u 7. dílu multiplayeru ve hře Green Hell a jsme tady opět s Charlesem, ahoj. Ahoj. A jak můžete vidět tady, tak Charles tady makal za kamerou. Já jsem tady nebyl teda, ale Charles tady nasbíral plno dřeva zatím na stavbu naší budoucí tady vily. Takže to dneska začneme tady budovat a musíme to nějak rozvrhnout pořádně. No, máme tady dostatek vody a ohýnek, takže paráda. A nevšiml jsi si tady sušáku, je plnej masa, pojď se podívat. No páni. Veď? No, a hned to beru. Vem si. Děkuji. Pak jsem ještě nazbíral dva krunířky ze želviček a teď ti hodím dva krunířky z pásovce a udělej si brnění, jako mám já. Ukaž, já se podívám, jak to vypadá. Hezký. Dělá se to, počkej, já ti zatím posekám listy z banánovníku. Hele, já taky nemám místo. Kde potřebuješ? Počkej, potřebuješ, protože vlastně když to nasazuješ, tak to bereš z adresáře. Aha. Takže tady, jak stojím, tak jsou taky pokácený malý banánovník a z toho se vem list. Jo, počkej, já myslím. List, dva provazy a krunířek. Já musím tady nějak udělat si pořádek. Psilon. To už umíme. To už jsem udělal. To nestačí. A nic? Protože brzo budeme mít rohlu, kam se budou odkládat tyhle všechny věci, které taháme sebou jak magma. No tak tam pojedu. Počkej, něco potřebuju. Já nemám žádný sacharidy. V tom asi určitě nějaký, ne? Ale já mám tady svačinku. No jo, to je hned jiná. Musím se trošku na pivo, je to úplně dokonalý. Dobrý, ale stejně to neunesu. A jeden mám, tak musím jeden tak a pak druhý. Unesu jenom jeden list, dvě lana a jeden krunič. Počkej. A to mám nějaký zblblý tady. List. Tak mám lano. Vyrobit. A to dvě lana. List. A list nejde sebrat. Jak tam mám dát list? Vím, tak začínaj na něm. To jsem zkoušel a já na něj vůbec nemůžu máčknout. Ale už. To byl nějaký seklý. Takže vyrobit. Dělana. A ona jde i zbroj z listů jenom. Aha. Ale to je takový tupý. To mají jenom amatéři. Už mám zbroj z pásovce. Tak a co teď? A teď konec si ho máš, uložil se ti do adresáře a teď si dej normálně tu lupu. Aha. A když dáš ruku. A spíš třeba, na nohu, to je lepší. No. A tak si to přetáhneš normálně. Jo, už to mám. Ráda. Jako vlas. Takže to jsem si mohl vzít takhle ty listy tam. Tohle. Tolik, jo? Já jsem si vzal dva. Kdyby jsem jeden zničil při výrobě, víš? No jo, paráda. Víš. Je úroveň už, sakra. No tak to když už jsem to, tak si udělám aspoň z těch listů. To co jo? To no. Potřebuješ tomu nějaký klacíky, myslím. Jsem si jist.
To jsem nikdy nedělal. No, mě tam právě skočilo, když jsem tam dal jenom ten list a lama. O, to je dobrý. No, ho už mám. Z listů, teď to čtu. No. Tak, ještě jeden list. Tuk, tuk, tuk. No je to. Když se bude jinak bojovat. Kdo ti ještě hodím nějaký obvazy, protože těch mám hodně. Asi budeš štít, veď? Obvazy mám. Máš? Taký nehodí. Hmm. Nebo mám, nemám normální. Mám samý ty vylepšený. No tak ti hodím třeba jeden, dva, stačí? Jo, jo, děkuji. Tak. Tak já jsem... tentokrát. A vlastně já bych s dovolením postavil tu první kostku, protože vím, kde by měla být, jo? A... Počkej, já musím si jít lehnout. Jít lehnout a já ji tady načrtnu a pak můžeme vlastně postavit tak základ domečku. Mm. Tak tady se všichni strašně moc těšíme. Jestli všichni, ale já jo. Já jsem hlavně zvědavý, jak to půjde s tou hlínou. Na to se těším. Taky. To jsem ještě nikdy nedělal. Zkoušel jsem si tu bednu. Hmm. A tu... No, prostě bednu. A... Bylo úplně... Potřední. Tak. Tak teď mi chybí zase co? Zase sacharidy, tak já pcu, banány by se hodily, jo? A brze, brze. Vílu z kostí, to můžu vypít? No jo, to pí. Všechno kromě sacharidů. Ano, ty nejsou. To je nedostatkový zboží, to známe. A no, tady mám džus, a když ho vypiju, tak ten bude mít tuto nějaký sacharidy. Jo. No, dám si ho. No jo. Nic moc teda, to něco. Ořechy. Takže takhle bych to viděl. To bude ten roh baráku. Ale je to, je to vymyšlený tak, že se vejde právě podle propočtu ještě ty šikmý, když budeme chtít, šikmý místnosti, teda místnosti se šikmýma střechama a bok. Teď jsem tě moc nevnímal. Tady... No, zkrátka to je, to by mohl být ten základ, který jsem jako proměřoval. A tady to už teda budeme oplášťovat tím blátem, jo? Ne, teď se musí to opláštit tím malým dřevem, postavit to jako konstrukci a svázat a pak teprve na to jde bláto. Jo. A i tak, když chceš na to přilítnout další konstrukci, tak to musí být už ze dřeva. A nebo z bambusu, ale my stavíme ze dřeva, protože to tady máme. Takže se musí to nejdřív vypláštit, teda postavit ze dřeva. A pak se dá na to lepit, že to přímo k sobě se přisaje a sedí to u sebe. Jo, ale teď jsme říkali, že... Nebo ty jsi říkal, že se míchá to bláto s popelem? O, něco máme. No, chtěl by to nějak zajistit teda přísun popela, ne? Nebo ne? Já nevím, kolik je třeba. To se dělá tak, že se, až se postaví první tahle místnost, tak se za
udělá se strop a tady se udělají třeba tři ohníčky, tak aby se k ní mohlo, aby se nemusel přes ně přeskakovat a nespálil tě. Takže se udělají tři ohníčky a to nám vytvoří ten popel. Nějaký už máme tamhle u toho ohně, takže na první stavby to bude dostačující. Ta tráva mě tu štve, no. Ale s těmi jsme uděláme. To je jenom tamhle v rohu. A tady u těch klád jsou i lana, jo, hozený. Jo, koukal jsem teď. Ale to asi nějaký tady nazbírám ještě, ne? Co to vzít? Hele, stav, ty jsi stavitel vrchní. A máme vlastně základní kámen, takže můžeš stavět a já se budu starat o nějaký materiál a možná i něco poradím. Dobrá. To beru. Takže já si beru klády. Sebrat max? Sebrat 3. Tyjo, to je paráda. Jo, já jsem sebrat max. No, to by bylo 4. Má, ale jsou zase dlouhý. No tak počkej, tak to zase dám zpátky do stojanu, ať to tady nehážu všude. Takže teď by to chtěl dlouhý prkna. Teda dlouhý klacky. A střechu dáme z čeho? Já myslím, že bude taky blátivá. A to bude. Takže musíme postavit ten na bláto už teda. To bychom měli postavit tam toho vstupu do vody, ne? No, nebo aspoň tím směrem, no. Je. Měli blízko pro vodu a pro bláto na sever. Ty a není to blíž tudy? Jí taky, dobře. Já chodil vždycky tudy k vodě, ale tady se vždycky spavnoval ten had. Hadi jsou protivný. A pavouk je tu někde a teď ho fakt nevidím. A... Tak se na to vykašli, tohle to je dobrý, tak uděláme nějaký krok. Banán. Navíc. Našel jsem dva banány, chceš jeden? No, to by šlo. A kde teda uděláme ten? Už tady dělám místo. No, hodím ti ten banán tady, někde nějaký. A jo, hoď. To chutná, to se ho najdu, jo. Cool. Není zač. No, že... takže tady někde. Míkačka na bátu se to jmenuje.
tři flaku zaprosím. Takže jo. A klacky. Ty máš klacky? Klacky jo, klády ne. Už jdu pro klády. To je 8 klád, veď? Já vedu 4 a ty 4, jo? Já mám 3? 4 mám, podle mě. Ale vše mi to dvakrát třetí. Tak 3 jsem měl. Ještě vem, kolik? Je. Dobře. Tak, bláto. Běžím. Nevím, nevím kolik. Hele, já vidím, co? Sachariny. Já vidím Reynoka. Kanaděj, kouše. Je to dobytek. Kde? Ty nechám tady ale na pařazu. Mrtvej Reynok nekouše, ne? Ty věc jsem se málem napil vody místo toho. Tady ty houbičky nechat? Jo. Pojď tady. Dej si dávku. O, to bude dobrý. Tak beru bláto. Mně se ještě bude třeba, jestli mám vzít taky. Jo, ještě jedno. A mám trnuší maso. No, dám ho na sušák, já jsem si odsaď vzal předtím to. Tak popel jsem měl u sebe, takže už je tam, teď už stačí jenom voda. A tu mám u sebe, mám bandasku. Že ji nanosím od ze řeky. To jsme zvědaví. Jo, to tam ještě třikrát. Aha, počkej, tak já mám tady ten, tak já to taky. Já jsem si jich měl vzít víc. No jejíš, nemáme ještě zkušenosti s těmhle. Já jsem tam dal pitnou vodu, to byla taky blbost, ne? Jedno, máme jí dost. Pokud ti období deští, tak je to voda. Takže? Poslední dávka. Že tam asi. Míchávám, ty vlastně umažu ruce zase. Vypadá to dost divně. Má tak dva hroby, jo. Hele, blátěná cihla. No tak to si vem ty jsi stavitel. A udělej strop, ať můžeme rozdělat plovně. Nejdřív ho tam musím asi jako rozvrhnout. Asi ty jsi hýbal s mikrofonem, nebo tady někde řve? Ten gepard, nebo teda... Trošku jsem teď hejbal, ale nevím, jestli to vypadá jako gepard nebo zvuk. Já myslím, že to bylo asi to. Asi mikrofon. Blátěná střecha? Anebo kosá blátěná střecha? Normální, obyčejný. Protože kosá je pak na ty šikminy a to je... To uvidíš potom. Teď si uděláme základ. Tady je kosá a je tam, vypadá to jako, že je tam díra na schody, nebo na žebřík. No to jo, no, ale tady ten roh určitě nebudem potřebovat. Tady to udělej, zakryj to celý. No, to nejdřív stejně bude chtít asi to, jo? No, jenom blátěný cihly, aha.
Já se na to vidím poprvé takhle naživo. Já to vždycky viděl jenom na videu. To musím po jednom, jo? No to asi, jo. No, já jsem špinavý, ale prší. Ale budu muset spát, až donesu tu druhou. No, tak to počkáme, ať máš z toho taky nějaký zážitek, abych to nedodělal a ty zatím spal. No, takže lidičky, takhle tady běháte s blátem. Pěkně, jdi si lehnout, já počkám. Dobrý, ještě. Jo? Jo. Neupadneš do mzla. Ať už půjdu. Ať už tady funím. Stupid piece of shit. Proč ho nadává pořád? Pořád něco nadává. Asi mu něco chybí, ne? Že prší, to je fajn, protože teď bude spotřeba vody. Ono to taky ubejvá rychlejc. Tak nemáme sacharidy, tak ta energie ubejvá rychlejc. No, to vejď. Tak já jsem vyspalej. Hodně mi to připomíná hru The Forest, teda. Tohle má asi lepší grafiku, ne? Tohle má určitě lepší grafiku, ale zase na druhou stranu tam bylo víc tady těch vymožeností stavebních, jako vy, když to ještě nevíme úplně. Ale dalo se tam vozit ty věci na tom vozejku, to bylo dobrý. Žízeň mám. Já jsem vás vlastně viděl to hrát, já jsem to nehrál a byly tam nějaký lodě taky, ne? Nějaký houseboaty tam. No, no, tam bylo to strašně moc těch možností, no, tady v tom směru. Ale co není, může být i tady, že jo? Myslím, že tohle to bude zase propracovanější do těch detailů. Protože se to můžou pak odlejvat ty sekiry, mačety a různý věci různý. Jo, tak tohle je prostě trošku jinačí, no. Tam to bylo vyloženě horor. No. A tam byly ty zombíce, nebo co tam běhalo, ne? No, no, ale takový. Ale člověk to hrá chvilku a po chvilce už to vlastně bylo pořád dokola. Už to nebavilo moc, no. Tak, já se musím umýt a můžeme nosit zase bláto a vodu. To nechvátej. Jak to? No už došlo. Máš stropotovej? Ne, ale nemám bláto. Tak to je, aha. Ale jedno bláto. Já rozdělám ty dva bohýnky, protože budem potřebovat ten popel. I když nějaký mám, ale nevím kolik. Máš popel z ohně? O. Takhle sem pojď kidnout a jdu naplnit vodu zatím. Rozdělám tenhle ten druhý voj a už tam běžím. Pokusím si ho, opravdu mám ještě u sebe. Neumím. Tady najdu. Ale tady... No, je tam to. Je, tak se ho vem, protože já už u sebe už ho nemám. To z ohně. A co je?
Je? To nejde. To nejde. Až ho? Mám, ale nefunguje to. To jako kdyby to bylo z malýho vodě, nebo co? Tak já tam ještě šáhnu. No, vlastně ho musím mít víc. Jsou věci. Jo, ono pršelo, že se nám uhasily ty ohně. Že to není... To dopadlo s tím popelem? Nemám, nebo mám, ale nestačí to, to je jiný tvar. Aha, ne, já jsem blbec. Ono tam přijdeš a můžeš dát vložit rovnou. A já ho tam pokládal z inventáře. Ne. Takže vodu, teď. Tady udělaný čutory, já mám jednu u sebe, takže tam běžím. A běhám právě s tou, co mám u sebe. Ne, co jsem se tam vzal? Já jsem se tam vzal, jsem šikovej. Hotovo. Hotovo. No, jsem se na, natrením. A pak to vypiju, a už to vidím. No, no. Počkej, tak já to uňahňám. Co ty děláš? No, kde? Ani nejsem špinavý. Že rozdělám ty vohně znova, jo? No, teď už můžeš. Počkej, já mám nějakou věci, či co? Věci. Ta má postava. Tak. A nebylo by teda dobrý postavit něco na to uhlí, ať nám to generuje nějak? Uhlí. No, jestli třeba ta stěna s tím ohništěm, a to je blbost, to musí být spíš... Díváme. Hele, já jsem na ven, já jsem uvednu. Já nerozdělám ohlí, ne? Aha. Já nevím, jak, co jsem to tam, kde jsem to viděl. Pak až budeme plánovat, jak to tam rozhodneme v tom domě, tak teprve se tam dá ta stěna s tím, s tou pecí. Ale ty nevíš ještě přesně, jak to tam bude, protože potřebujeme spousta místností, spousta prostoru. Na bedny, na sušárnu, na truhly vlastně. Já myslím spíš to, ten, sakra, no i přemýšlím moc dopředu. No jenom něco, aby nám to generovalo to uhlí. Ale to je, asi to neumím ještě vyrobit. Ale je tu pec? Co myslíš? No jak si to minule si o tom mluvil, že to vyrábí uhlí. Počkej, ne uhlí, ne, my potřebujeme popel. Jo, ty myslíš ten milíř jako. No, ale to je na uhlí, ne? To není... Dřevěný uhlí, to je na dřevěný uhlí, no. A my potřebujeme popel. No.
Tak. Dávám po druhé ohýnek. Ale nepostavíme si tedy tady aspoň nějaký truhlík na ty banány třeba? Protože těch sacharidů je fakt málo. Jako zasadit? No to samozřejmě, ale tak nejdřív děláme jednu věc, počkej. Zásek. Jak jsou teď vidět ty pijavice, když mám na sobě to brnění? Dobře. To koukám právě. Tak to si sundáš, ne? Až skrýt brnění nebo tak, víš? Když otevřeš tu lupu. Co? Ne. Šlupu. Tak se ti objeví ten panáček. No a vpravo je... Tady je skrýt zbroj, jo, už to vidím. No. No jo, pijavice. Jedna. Tak. Takže základ máme, já to uložím. Já jsem unavený. Přidám maso. Já si jdu zdřímnout. A to možná ukončíme předtím už. Už to máme 32 minut. No. Takže lidi, já se jdu prospat. Ještě se podívej, vidíš, jak se to lepí krásně na sebe a pak to jde vlastně nahoru. Aha. A to už je... na tom, jak to všechno rozhodneme, aby jsme to měli dost místa, aby to bylo hezký, praktický a no tak. Takže... To je pravda. Takže v dalším díle uvidíte, jak se tohle to bude vykreslovat krásně. Takže se mějte a čau. Ahoj.